Pandemická situace výrazně ovlivnila svět ploché dráhy již druhý rok po sobě. Vzdor tomu byli čeští pořadatelé závodů spolu s těmi polskými i letos vůbec nejplnějšími napříč celou Evropou. I díky tomu může být ohlédnutí za sezonou 2021 bohatší než kdy dřív. Přeji vám krásný den u sledování 15-minutového sestřihu toho nejzajímavějšího z nedávno skončené plochodrážní sezony. Začněme rekapitulací letos dvoudílného finálového seriálu Mistrovství republiky jednotlivců. Jeho hlavními hvězdami byly i letos pardubický Václav Milík a také pražský Josef Franz. Oba zmínění byly dlouho bezchybní i v úvodním finálovém klání v Plzni, kde o celkovém vítězi nakonec rozhodl jejich vzájemný souboj. Do něj sice o trochu lépe vyrazil starší z obou zmíněných, jenže už za první zatáčkou se do vedení propracoval Václav Milík. Ten se už o 3 body připravit nenechal a nakonec zvítězil bez ztráty kytičky nejen v této jízdě, ale také v celém závodě. Na stupně vítězů vystoupal spolu s Milíkem druhý Josef Franz a třetí Ondřej Smetana. Měl jsem celkem dobrý start, akorát Pepa měl úplně stejně dobrý start, takže vlastně jsem měl tu horší pozici z té 4, pak jsem se tam musel dostat, ale on dával taky bacha, aby ho nepředjel vlastně chlup po lajně, takže se soustředil na oba, tak jsem tam našel skulinku, ve výjezdu to bylo teda fakt hrozně blízko, ale skulinku jsem tam našel, předjel jsem ho a jelo se mi pak dobře, já byl jsem rychlej dneska, dobře se mi startovalo, takže za mě úplně spokojenost. 15 bodů na prosté maximum z úvodního finále, tak jaké jsou dojmy? Úplně super. Jako chtěl jsem to tady vyhrát a podařilo se mi to, takže jsem fakt šťastný. Víme, že máme ještě jeden závod v Březoupech, takže to aspoň zopakovat. Chtěl bych tam vyhrát 100%, taky kdyby se mi to povedlo zopakovat, by to bylo super, ale bude to tam každopádně těžký, protože už dneska bylo vidět, že s tím Pepou souboj byl velký, takže doufám, že v Březoupech to bude super. Letošního národního šampionátu se kvůli zranění neúčastnili dva velcí aspiranti na titul. Šampion z roku 2020 Eduard Krčmář a také velká naděje české ploché dráhy, pražský junior Jan Kvěch. Při jejich absenci nenechal Václav Milík nikoho na pochybách. A i když v Březolupech ztratil jeden bod, nakonec se stejně radoval z vítězství. 28-letý pardubický kapitán tak získal již po 6. v kariéře individuální titul republikového šampiona, díky čemuž v historickém pořadí vítězů dorovnal legendárního Bohumila Brhela. Více domácích prvenství získal už pouze 7-násobný šampion Antonín Kasper mladší a 12-násobný mistr Jiří Štancl. V Březolupech doplnil Milíka nastupních vítězů kromě druhého France také třetí Hinek Štychauer z Pardubic. V konečném hodnocení šampionátu byl logicky první Václav Milík a druhý Josef Franz. Třetí místo vyválčil Petr Chlupáč, který v dodatkové jízdě o bronz porazil týmového kolegu z pražské Markéty Ondřeje Smetanu. No a nyní už si pojďme poslechnout 3 nejlepší aktéry letošního tuzemského šampionátu. Gratulace klukům, protože jeli fakt famózně. Pepa, který v tolika letech mě tady prohání úplně strašným stylem. Je to super s ním takhle soupeřit a byly to těžký závody, ale jsem strašně spokojený. Hodně jsme se napracovali, nebylo to úplně moje nejšťastnější sezóna. A myslím si, že po té těžký připracované sezóně je tohle krásná třešnička na dortu. Jsem sám sebe zklamal hlavně ve startech, to bylo důležitý strašně. Bojovnost jako rychlost na dráze dobrý, ale když jich má víc lidí, tak je to opravdu těžký a Vence to je prostě bourák na motorce, je to škoda. Byla k tomu velká šance, možná jedna z posledních a prostě o tom to je. No. Příští rok se nám vrátí Honza Kvěchu, teď je zraněný, takže o to bude určitě náročnější, protože je velký talent a prostě musím být spokojený s tím, co jsem dneska předvedl a to je druhý místo. Velká spokojenost, jsem moc rád. Bylo to do poslední chvíle napjatý, ale jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Česká extraliga družstev byla v letošním roce jednoznačnou záležitostí automotoklubu Zlatá přelba Pardubice. Ten se do čela tabulky dostal už po prvním závodě na domácí dráze a až do konce roku vedení nepustil. Už ve třetím klání 4dílného seriálu ve Slaném přitom východočeši stvrdili mistrovský titul, když Slovinec Matej Žagar v dodatkové jízdě o druhé místo porazil pražského Jana Kvěcha a to skvělým předjížděcím manévrem z poslední zatáčky a cílové rovinky. Je to skvělé. Přijeli jsme sem dnes proto, abychom se stali mistry republiky. A to se povedlo.
Je to skvělý pocit. Závodím za Pardubice řadu let. Mám rád Českou ligu. Moje minulost je zkrátka spojená s tímto klubem a s jeho předsedou Evženem Erbanem. Ahoj, Janek. Je to už 23 let, co jsem v Pardubicích závodil poprvé a mám radost z toho, že můžu stále jezdit za Pardubice. Jsem závodník a nerad prohrávám. V prvních třech jízdách jsme zkoušeli nový motor vhodný na dráhu s vysokou přilnavostí. Dnes ale přilnavost nehrála až takovou roli. A tak jsem skočil na druhou motorku a hned to bylo lepší. Mám hlavně radost, že se podařilo zvítězit v té poslední jízdě. Do české extraligy družstev v letošním roce zasáhl polský klub, což se v historii soutěže stalo vůbec poprvé. A Forty Start Hnězdno, které v posledních letech spolupracuje s libereckým plochodrážním klubem, jež družině Blažeje Skřeševského mimo jiné poskytuje velmi slušnou podporu i zázemí, oživilo nejvyšší českou soutěž a za dobré výkony bylo nakonec odměněno druhým místem šampionátu. Konečný bronz brali Pražané, kteří zaspali začátek sezony a k vyšším příčkám jim nepomohlo ani domácí vítězství v posledním závodě extraligového ročníku. Na chvostu tentokrát skončili výrazně oslabení plochodrážníci ze Slaného, kteří se nemohli opřít o služby svého zraněného kapitána Eduarda Krčmáře. No a jak už bylo řečeno, republikovými šampiony se s předstihem stali závodníci automotoklubu Zlatá přilba Pardubice. První sada medailí napříč všemi republikovými šampionáty se ovšem v ploché dráze rozdělovala ve Slaném v rámci jednodenního finále dvojic. Mezinárodní mistrovství České republiky v závodech párů hostilo Královské město historicky po šesté. Ještě nikdy však slánští plošináři na domácí dráze zvítězit nedokázali. Při zranění slánské jedničky Eduarda Krčmáře se o to pokoušeli Ondřej Smetana s Jakubem Jamrougem, kteří si od samotného úvodu klání vedli velmi slušně, nestráceli body a díky vyrovnanosti svých výsledků nakonec dokázali zvítězit. Velmi slušně zaplněné okozy slánského plochodrážního stadionu tak mohli aplaudovat domácímu páru. Jamrouk se Smetanou dokázali to, co se dlouhá desetiletí nedařilo generacím slánských závodníků a vyhráli na domácí dráze šampionát dvojic. Už 8 let reprezentuji barvy autoklubu ze Slaného a mám radost, že se mi konečně podařilo dosáhnout na nějaký ten úspěch. Ondro, pro tebe také první zlato se Slaným, tak je to největší úspěch v kariéře? Nevím, jestli největší úspěch v kariéře, ale mám z toho ohromnou radost. Vlastně měl jsem super parťáka, který udělal hodně bodů. Já jsem něco přivést a je to výborný vyhrát hlavně před takovýmhle publikem, kde je spoustu lidí a mám z toho fakt moc dobrý pocit. Domácí závodníky nastupních vítězů doplnili druzí jezdci Olympu Praha ve složení Josef Franz a Jan Kvěch a také třetí Valbo Kopřivnice s Janem Mackem, Larsem Skupěněm a Jakubem Sazovským v sestavě. Juniorské mistrovství světa v posledních letech celkem pravidelně vrcholilo v Pardubicích. Výjimkou nebyl ani letošní rok, kdy do posledního závodu seriálu naskočili hned tři domácí jezdci. Zatímco Daniel Klíma do semifinále těsně nepostoupil a v konečném pořadí šampionátu skončil 16. Petr Chlupáč s Janem Kvěchem mezi nejlepší osmičku nahlédli a zabojovali spolu o postup do finálové rozjížďky. Semifinále s pořadovým číslem 1 vyhrál Polák Jakub Miškoviak, který za sebou vezl právě dvojici Čechů. Z ní se lépe dařilo Kvěchovi, který poslední postupovou pozici dokázal uhájit. Třetího Petra Chlupáče to ovšem příliš mrzet nemuselo. Konstantní výsledky v průběhu celé sezony totiž dali mladému pražskému jezdci páté místo v konečném pořadí šampionátu. Chlupáč tak letos dosáhl na své kariérní maximum. Jan Kvěch už se v juniorském mistrovství světa jednou postavil na stupně vítězů. Bylo to před dvěma lety v německém Gistrově. No a před domácími fanoušky chtěl zákonitě na tento úspěch navázat. Po nejslabším startu bylo ovšem zjevné, že talentovaný pražský jezdec na vítězství v závodě útočit nebude. Ale Kvěch se nevzdal. Předjel německého jezdce Norika Bledorna a stejně jako v roce 2019 v Gistrově vybojoval třetí místo. Nejen o vítězství v pardubickém klání, ale také o titul mistra světa sváděl souboj Polák Jakub Miškoviak jedoucí s červeným povlakem a Dán Mats Hansen s povlakem žlutým. Lépe si vedl prvně jmenovaný, jen zvítězil po sólu od startu do cíle a napodobil tak triumf svého strýce Roberta Miškoviaka, juniorského mistra světa z roku 2004. Druhý v závodě i v šampionátu skončil Dán Mats Hansen.
Bylo to hodně emotivní až do konce. Upřímně jsem byl trochu nervózní, protože jsme celý závod hledali ideální nastavení motocyklu. Ale mám radost. Všechno se dobře sešlo a ty těžké závody jsem zvládl dobře. Až do konce jsme nevěděli, jak to dopadne kvůli novému bodovacímu systému. Ale jsem rád, že se mi podařilo napodobit úspěch mého strýce, který se stal juniorským mistrem světa v roce 2004. Mám radost, protože vlastně už od dětství jsem se snažil o to též. Bylo to moje maření od dětka. Tak určitě velká radost, podařilo se mi tady být třetí. Byl to poslední závod, je škoda, že ten první závod mě úplně nevyšel, že prostě jsem tam spadnul, zlomil jsem si ruku. Dal jsem se docela rychle do cajku, takže určitě jsem rád, že jsem se tady mohl postavit na ten stupínek. Během zlaté přelby vás neuvidíme, proč, z jakého důvodu? Samotného mě to mrzí, protože loni jsem tady byl druhý na zlatý přelbě a určitě jsem chtěl si s tobou ještě o ten stupínek vejš. No a jedu do Polska, máme tam poslední závod polské ligy, takže prostě polská liga má přednost. Nejedete ani ve zlaté stuze, co to znamená? Znamená to, že máte zítra teda trénink v polském Krosně? Zítra máme trénink v Polsku a v neděli máme závod, takže nemůžu jet za ní zlatou stuhu, musím prostě na trénink do Polska. Samotného mě to mrzí. Letošní seriál seniorského mistrovství světa vstoupí do historie černého sportu. Ani ne tak proto, že rok 2021 byl posledním, během nějž pořádala seriál Grand Prix promotorská agentura BSI, ale hlavně kvůli své vyrovnanosti. Ročník 2021 byl totiž sezonou dvou mužů. Absolutní dominanci nad plochodrážním světem totiž převzali Rus Artjom Laguta a Polák Bartosz Zmarzlik. V 11-dílném seriálu mistrovství světa se totiž od začátku až do konce předtahovali o vedení. Oba zvítězili v 5 podnicích a často za svými zády kolem šachovnicového praporku ve finálové jízdě drželi právě svého rivala. V konečném pořadí šampionátu byl nakonec o něco úspěšnější Artjom Laguta. Ten se tak stal nejen prvním Rusem, který kdy vyhrál plochodrážní mistrovství světa jednotlivců, ale zároveň také prvním světovým šampionem narozeným v Ázii. Rodným místem Artjoma Laguty je totiž Bolšoj Kamen, nedaleko Vladivostoku na pobřeží Japonského moře. Vicemistrem světa se logicky stal šampion z posledních dvou let Polák Bartosz Zmarzlik. S výrazným odstupem skončil třetí Lagutův krajan Rus Emil Sajfudinov. Nejlepším Čechem v hodnocení seriálu byl nakonec 20. Jan Kvěch. Ten ovšem co by divoká karta pražských Grand Prix naskočil pouze do dvou závodů. Je druhé ráno, teď tedy ještě vypadá ta kancí boj s publikami, že spojil si pokrveně nejlepší. Vrcholem české plochodrážní sezony byl i letos, tentokrát tedy 73. ročník zlaté přelby města Pardubic. Teprve po třetí v historii nepostoupil žádný Čech do semifinále nejstaršího plochodrážního podniku planety. Domácí fanoušci si tak museli v závěrečné fázi závodu vybrat svého favorita z řad cizinců. Možná nejvíce sympatií pardubického publika si přitom získal Polák Patrik Dudek, který už v roce 2015 mířil za vítězstvím ve zlaté přelbě, když tehdy vyhrál všechny své jízdy a ve finále vedl o dobrých 50 metrů. Jenže v posledním kole ho ze hry o celkový triumf vyřadil prasklý řetěz. Tentokrát měl rodák z polské Bydhoště více štěstí a ze své třetí kariérní účasti ve finále vytěžil maximum. Dudek využil dobré startovní pozice a sólem od startu do cíle získal trofej, na níž si dlouhé roky pomýšlel. Druhý skončil vítěz třech předchozích ročníků, Australan Jason Doyle, který se tak jen těsně nestal historicky prvním závodníkem, který by zlatou přelbu vyhrál 4x po sobě. Stupně vítězů pak doplnil vůbec první Finn, jenž si vyzkoušel atmosféru finálové jízdy zlaté přelby, Timo Lahti. Dudek se stal teprve třetím Polákem, který v dlouhé historii slavného pardubického závodu uspěl. Před ním se to povedlo dvakrát Runemu Holtovi a jednou Jindřichu Valaskovi. Už jsem byl blízko vítězství několik let nazpátek, ale měl jsem problém s motocyklem. Dnes jsem znovu vyhrál start, ale tentokrát první místo uhájil až do cíle. Jsem šťastný, protože mám tento podnik moc rád, kde sem chodí mnoho lidí a vše je tu zkrátka skvělé. Z ploché dráhy je to pro letošek vše. Mějte se fajn a nashledanou na startu sezony 2022.